Vážení diváci, vítáme vás pod kopulí jediného opravdového českého cirkusu Humberto. Chtěli bychom vás upozornit, že prostředí našeho cirkusu je nekuřácké. Současně bychom vás chtěli požádat, abyste fotili výherně ve Slezsku. Při sdílení fotek na Facebooku nebo na Instagramu nás prosím označte. Rádi s vámi zůstaneme ve spojení. Pořizování videozáznamu našeho představení je však zakázáno. Stište prosím své mobilní telefony, představení nazvané Legenda právě začíná.